kluk, s kterým jsem hrozně dlouho spolupracovala a prožila jsem s ním několik let v nádherných v Johance z Arku, kde jsme hráli spolu jako partneři a byl to hlas, který tady prostě není. Je to hrozně zvláštní. No. Měli bychom si vážit každého dne, kdy je člověku dobře, kdy se mu nic neděje, kdy je v životě něco, ne něco, všechno v pořádku. Takže Peťo, měj se tam nahoře moc hezky, až se tam jednou potkáme, tak ti dám velikou pusu. Ahoj. Kam mám teď jít, když mě pláč tak zaplave? Ten můj výstup byl tak. Chtěla bych zpívat dneska chytaný písničky, ale nemáš kapesu? Máš? Odejdu? Mě to totiž při brečení a při zmlkání nesluší, takže já se hned. Já bych tu nejkrásnější písničku přece jenom věnovala kamarádovi Petrovi Munkovi. Neříkám dál, že nejsi sám. Neříkám dál, že tě mám. Neříkám dál, že nejsi sám. Neříkám dál, že tě mám. Dobře vím,